Spousta současných aktivit se věnuje vzdělávání jako celku a logicky míří na základní a střední školy. My se v Neuronu zaměřujeme na oblast vědecké excelence a pro ně identifikujeme jako nejdůležitější oblast právě fungování vysokých škol, protože právě oni produkují budoucí vědce i učitele, kteří by měli mít adekvátní světovou kvalitu a v případě učitele brát i toto povolání jako své poslání. Honzo, ty jsi několik let působil na Univerzitě Karlově jako prorektor. Mě by zajímalo, na jaké úrovni jsou vlastně naše vysoké školy a myslíš si, že jdou naproti světovosti? Děkuji za tu otázku. Především chci říct, že ta zkušenost na Karlově univerzitě byla pro mě fascinující. Tu univerzitu mám strašně rád a přeju jenom to dobrý a doufám, že jsem ji moc neublížil svým působením. Já jsem byl taky mnoho let člen Rady vlády pro výzkum a inovace a hodně jsem se účastnil hodnocení českých vysokých škol i českých vědeckých institucí. Takže nějaký obrázek o tom mám a podle mého názoru, a bohužel jsou na to objektivní data, to není žádná velká sláva. A ono je to jako v Čechách spoustu jiných věcí. On to není úplně průšvih, ale není to úplně skvělý. Jo. Takový, jak se v tom Černobylu říkalo, not great, not terrible. Ale to by nám nemělo stačit. A zejména na Karlově univerzitě, která je chlouba téhle země a byla založena v roce 1348 a máme tam toho Karla IV. A ta univerzita je opravdu známá, rozhodně v německy mluvící Evropě je uznávaná, tak by nám to nemělo stačit. My jsme dělali docela veliký mezinárodní hodnocení univerzity, myslím té vědecké činnosti na univerzitě, které bylo velmi kritické, velmi objektivní a některé věci jsou samozřejmé a známé, že prostě nemáme Nobelovu cenu a měli bychom mít víc peněz, abychom byli lepší, to je všechno pravda. Jedna věc, která možná není úplně samozřejmá a tu kritizovali všichni ty zahraniční posuzovatelé jako na prvním a na druhém místě, je fragmentace. My máme 5 lékařských fakult na Karlově univerzitě. My máme, ale i ty velké fakulty jsou rozdrobené do malých katedér. Máme moderní dějiny, učíme na možná 3 nebo 4 různých fakultách a dokonce na různých katedrách jako paralelně. Prostě ty omezené prostředky a síly, které tady máme, jsou rozdrobené do příliš mnoha různých malých kousků, který místo, aby synergicky spolupracovali, tak velmi často proti sebou vedou drobné zákopové války. A to je jeden z důvodů, který není úplně samozřejmý, ale který by jako hrozně pomohlo, kdyby jsme se ho podařili nějak překonat a kdyby jsme ty omezené prostředky, které máme, tak kdybychom soustředili. A vedle toho jsou tady problémy, které asi všichni znají. Většina našich škol není dost internacionalizovaná, mluví se česky. Když jsem byl v Heidelbergu nebo ve Velsu, tak jsme, ve Velsu se mluvilo anglicky samozřejmě, ale v Heidelbergu se taky mluvilo anglicky a to jaksi nejenom na chodbách, ale i v učebnách a přednáší se anglicky. To je věc, která by hodně pomohla. A další věc, která nás hodně blokuje, podle mého názoru, je to, co současně jaksi velkou silou těch univerzit a to je jejich autonomie. My máme velkou nezávislost českých škol, my máme velkou roli volených akademických senátů, kde třeba v případě Karlovy univerzity je 50% studentů. To je vlastně hrozně dobře, protože ty školy jsou opravdu nezávislé. Na druhou stranu je nesmírně obtížné je nějak řídit a zavádět reformy, které by byly těm současným studentům nebo kantorům nepříjemné. Ale to občas musíte. Když chcete změnit věci, tak musíte projít nějakou periodou, kdy se věci zhorší. A to není úplně příjemné. Když o tom hlasují lidi, kterých se ta reforma týká, tak máte velký problém. Čili tohle je můj osobní názor na to, co je v našem vysokém školství nedokonalý. Ale máme tady profesora Pěchoučka z ČVUT, kde to je určitě všechno mnohem lepší. Děkuji za slovo, Honzo. Já jsem na ČVUT nadále, i když mám teď průmyslovou afiliaci. A musím říct, že ČVUT se propadá v žebřících za posledních 10 let, bohužel. Situace se nezlepšuje. Navzdory tomu na ČVUT jsou skvělý pracoviště a stejně jako tady všichni máme zkušenost jako z pracovišť na českých univerzitách, které jsou světové, pracovali jsme na nich a spoluvytvářeli jsme je. A myslím si, že je potřeba říct, že v Čechách je špičková věda,
která prostě je konkurenčně schopná se špičkou v mnoha oborech, akorát je jí málo. Jo, prostě jakoby ta špičková hra tu je. Máme tu lidi, kteří jsou schopni konkurovat na Turingovy ceny. Brzo tady určitě bude nějaká Nobelova cena v chemických oborech. Ale prostě máme tu pyramidu, která vlastně vytváří jakoby věhlas špičkové vědy národa. Ta pyramida prostě je vachrlatá. Prostě máme tu jako ty špičkové kvality relativně málo. Fascinující argument s tou fragmentací. My na fakultě elektro máme katedru pohonu a katedru měření a katedru počítačů a katedru magnetického pole a katedru obvodu, to jako nikdy na světě nemají. Jo? To jako prostě uznávám, že to jsou speciality, které prostě česká věda má. Je to velká fragmentovanost. Ale zároveň já si myslím, že a nebudu říkat nic objevného, že my máme dva veliký problémy. Jeden problém je ten akademický inbreeding, vlastně jistý odpor k internacionalizaci. Myslím si, že každý z nás, kdo vychoval doktoranda, tak ho vždycky vykopal do zahraničí a nesměl u něho pracovat, ale jsme výjimky. Většinový přístup v Čechách je ten, že si šušnáte všechny doktorandy, až jsou z nich asistenti, docenti, profesory, což je prostě špatná praktika. Já se vás za to chválí. Vychoval si svého nástupce, to slyším velmi často. Přesně. A považuji to za strašný, to ano, trestuhodný. Je to absurdní. Ten, jakoby, ta zkušenost ze zahraničí je klíčová, je důležitá, provázanost ze zahraničím je klíčová, důležitá, používání angličtiny. Ale já si myslím, že vlastně to, co české vysoké školy v tom většinovém výkonu brzdí, je jako neporozumění v tom, co to je kvalita excelence. Prostě my jsme jako málo soutěživí. Prostě Češi jsou málo soutěživí a jsme relativně málo soutěživí ve vědě. Pouze pár jako vrcholových vědců vlastně si stál na tu špičku a vlastně vstanou každý ráno a vědí, že chtějí vyhrávat a vydnou tomu život, ale máme tu spoustu lidí, kteří vlastně nechtějí vyhrávat a prostě jenom v té vědě jako tak nějak jako jsou. A je těžký zavádět metriky kvality napříč obory. Každý jsme se o to trošku pokoušel, vy jste se tomu věnoval hodně. Není to jednoduchý, věda se mění, obory se mění a ty metriky, které se jdou jako ustabilizují, tak vlastně nejsou úplně efektivní 10 let poté, takže je to těžká práce. Ale my vlastně v Čechách nemáme tu tradici, že bychom chtěli fakt v té vědě hodně soutěžit a vyhrávat velké ceny. Je to u nás části dáno i tím, že zatímco ve světě se štěstí a úspěch přeje, tak u nás jako se trochu díváme na ten úspěch i ten vědecký malinko to skrz prsty. Jako jak je to možný, že vlastně je takhle dobré, je to nějaký divný, jo? Tak tady ty české vlastnosti, jako si myslím, že trošku nám jako kazej tu cestu k vědeckému úspěchu. A za třetí, já si vlastně myslím, že univerzita jako instituce je tu od toho, že jako udržuje nějakou nezávislost, stabilní hodnoty, nepodléhá politickým tlakům, nepodléhá nesmyslným trendům, vlastně to nějaká jako intelektuální stabilita národa, ale zároveň je to ten lídr ve změně. A my vlastně jakoby neumíme ty dvě věci udělat jako kvalitně zároveň. Vlastně naše vědecké školy vlastně nejsou takový lídr ve změně, jako jsou třeba školy v Londýně, nebo školy na západním pobřeží Spojených států amerických, nebo na východním pobřeží států amerických. Prostě český vysoký školství vlastně není to, kam se podíváte, abyste se zeptali, kam se otáčí svět. Takže my neumíme vyvážit kvalitně tu stabilitu asi umíme, to si myslím, že umíme velmi dobře, ale tu změnu prostě nejsme ve změně úplnými lídry. Děkuji moc. Abych to malinko teda jako obhájil, tak na jednu stranu ten zákon vysokoškolský, podle kterého ty vysokoškoly jedou, vznikal začátkem 90. let a jeho prapodstata v době, kdy vlastně ta hlavní myšlenka byla ubránit ty školy před zásahy politiků. A to se povedlo a to je velká hodnota. Jak si nám opravdu žádný Orbán ani nikdo podobný nebude měnit studijní programy na našich univerzitách, protože nemůže. Ano. Na druhou stranu, myslím, že se to malinko šlo příliš daleko, takže ta stabilita jde tady úplně na úkor změn. Ale na VŠHT je to určitě mnohem lepší, Martine. Já se na to podívám trošku jinak, jestli můžu. A já začnu jinde a to je u studentů. A já si myslím, že, nebo moje zkušenost není tak dlouhá, vyučí od roku 95. Takže. A to, co jsem zjistil nebo zjišťuju stále, že kvalita těch studentů se nemění.
ta gausovský rozdělení je pořád stejný. Jsou pedagogové, kteří si stěžují, že studenti jsou špatný a teďka čím jsou novější, tak jsou špatný. Není to pravda. Podle mě je to gausovský rozdělení vždycky stejný. V tom kolektivu vždycky prostě tam se, mám třeba 25 lidí na seminář, z toho těch pět prostě excelentních, pak je tam těch pět totálních lumpů, který nechodějí a nezajímá je to, a pak je ten prostředek. Jo. A myslím si, že to je důležitý si říct, že jako máme opravdu potenciál v těch lidech a je jenom na tom, jestli jsme schopní ho vykřesat potom, jo, prostě zachytit ty talenty. To, co tomu nepřeje, je, už tady bylo mnohé řečeno, myslím si, že ta tendence celková být průměrný. Stačí nám být průměrný. Ve vědě není možný pracovat jako zaměstnanec. A bohužel to se děje na těch školách, že prostě je tam spousta zaměstnanců na těch pozicích vědeckých. Ne, myslím tím teďka administrativní pracovníky. Ty samozřejmě jsou zaměstnanci. Ale ty vědci by měly být nadšený a měly by mít tu vášeň pro tu věc. A jim stačí být teda zaměstnancem, který prostě bude plnit nějaký parametry, který potřebuje plnit. A takže to si myslím, že ta průměrnost, která prorůstá celou společností u nás a ke kterému vlastně jsme často i jako vychováváni, je špatně a odráží se to i na těch školách. To, co samozřejmě je pořád ten problém, to zmíněný ten inbreeding, což teda znamená, že ten člověk tam udělá to bakaláře, diplomku, potom teda PhD a docenturu a tak dále. To je špatně. Na druhou stranu, jak to změnit, je poměrně těžký, protože u nás zase je hrozně nízká mobilita. Bylo by ideální, kdyby všichni absolventi Masarykovy univerzity šli dělat PhD na Karlovu a vice versa. Ale do Heidelbergu. Aspoň kdyby jeli do Olomouce. Do Kodaně. Aspoň do Olomouce. A nezůstali teda na té jedné škole. Ale rozumím tomu, proč to tak není. Já chápu prostě ten boj od toho studenta. Špatně je třeba často i to, že to si myslím, že je klíčový moment, je to PhD studium pro rozvoj toho člověka. A jestliže jsou pracoviště, kde má pan profesor na sobě navázáno 38 PhD studentů, tak to je špatně, že jo? To nemůže být. A lidi, kteří prostě nemají grantový zabezpečení, pořád mají PhD studenty a nemají z čeho platit, pak ty studenti teda místo toho, aby dělali PhD studium, tak večer chodí prodávat kafe do kavárny nebo něco takového. To není dobře, že jo? To jako takhle by to být nemělo. Ale celkově si myslím, že zase to není jako špatný obraz. Jsou tam negativa, který jsme, myslím, tady dobře pojmenovali, ale celkově si nemyslím, že je to jako disaster, to není, nebo neštěstí. Potenciál tam je obrovský. A myslím si, že jedna věc se mění, třeba když už teda VŠHT bylo zmíněno, Vysoká škola chemicko-technologická v Praze, tak to, co vidím za ta léta, že jo, jsem absolventem té školy, takže dochází teďka k takový nějaký generační výměně a přicházejí tam lidi, kteří právě strávili těch 5, 6, 7 let někde v zahraničí a teďka se vrátili a dostávají ty profesorské místa a mají už ten pohled právě z té Británie nebo z toho Německa nebo z té Ameriky a vnášejí tam tohleto. Takže já jsem optimista. Já jsem optimista. Michal chce Pěchoček se... Krátce k tomu říct, to je fascinující. Já souhlasím 100%. A platí vlastně to, že to srdce vědy jsou doktorandi. To vlastně to jako laická veřejnost jako třeba úplně neví, jako že ty profesoři teda jako něco vedou a něco určují a tu práci vlastně dělají ty doktorandi. A jak jsou dobrý doktorandi, tak je dobrá vlastně věda. A třeba ta změna, která u nás na ČVUT je ta, že vlastně u nás dneska už jako nikdo nemůže dělat ten doktorát za to státní stipendium, potřebuje víc peněz, aby tam mohl platit složenky. Tudíž odpovědnost za ty peníze pro toho doktoranda se přenáší na toho profesora. A takový ten profesor vlastně už jako je odpovědný jednak vůči doktorandovi, že prostě ten čas, který ten doktorand tomu dá, povede k té vědě, ale i vůči tomu, kdo ty peníze jako dal na toho doktoranda. Takže vlastně se tam jakoby provazuje ta odpovědnost vůči kvalitě a je to vlastně lepší, než tady jako někdo má 38 doktorandů někde a má pouze to státní stipendium, takový ten stát jako teda vlastně platí jako všechny, že jo, což na normální škole není. Tam prostě jako když chcete doktoranda, tak teda prostě musíte si na něj nějaký peníze někde sehnat a když je nemá,
nemáte, tak doktoranta prostě nemáte. A taky teda potom si vezmete pouze toho, který s váma tu vědu udělá, a ne vlastně na množství, protože to množství vlastně jako nepomůže. Pomůže ta kvalita v té vědě, takže souhlasím 100%. A ještě jednu poznámku. Kvalita studentů nestoupá. To jako můžu podepsat jako za celou moji kariéru. A já v mém oboru computer science to přičítám tomu, že v České republice od 90. let klesá prestiž vzdělávání matematiky na základních a středních školách. A je to prostě, je to nějaký prokletí v Čechách, že vlastně je přijatelný říct, jo, na matiku to jsem jako nebyl, jsem špatným učitelem. A nikdo nepoví, mě nenaučili číst, já prostě nečtu, nemůžu číst, protože blbá učitelka na literaturu. To se prostě neděje, ale přiznat jako neznalost matematiky je vlastně úplně normální, a to já považuji vlastně za anomálii v Čechách. Já jsem to nikdy neviděl. Vlastně víc učit matematiku na základních a středních školách. Mě by ještě zajímalo, a je dostatek profesorů, kteří chtějí učit na těch vysokých školách? To je skvělá otázka. Já si vlastně myslím, jako, že zájem o tu práci jako je. Mm-hmm. Jo. A... Jenom jestli je dost těch dobrých. To je, dobrých. To je ta otázka. Asi to bude oborově nějakým způsobem rozvrstvený. Já třeba vůbec nevidím do těch, řekněme, humanitních oborů, jak je to tam obsazený. A úplně nerozumím té problematice zrovna v této oblasti. Teďka byly ty problémy s tím financováním, nebo prostě nějaké otázky okolo toho financování. Ale to je možná jenom část celý celku. Ale myslím si, že ono to je vlastně, ono musí být dost těch profesorů, protože jinak ten obor nemá tu akreditaci. Že? Ty akreditace prostě získávají tím, že musí mít nějaký počty prostě docentů a profesorů. Ale otázka je, jestli jsou skutečně ty docenti a profesoři natolik kvalitní, aby motivovali ty PhD studenty pro špičkovou vědu. To je jako... My jsme mluvili o PhD studentech a jednu PhD studentku máme na drátě. Já nevím, jestli teda ji máme online, Kateřino. A já nevím, co slyšela, co tady slovutní profesoři vykládali o tom, jaký jsou PhD studenti. Jak se vám studuje na první lékařské fakultě? Mně se studuje skvěle. Ale... Co tak můžu sledovat, je to tím, že jsem v dobré skupině, kde máme skvělého vedoucího pana docenta Jakubka, a my jsme jako skupina poměrně dost zaměřená na to, že máme spoustu grantů a vlastně z toho žijeme, z toho nás pan docent dokáže i platit jako studenty. Máme, řekla bych, dost kvalitní výzkum, který se snažíme transferovat a komercializovat, a tudíž nejsme závislí jenom na penězích od univerzity, ale dokážeme být dostatečně soběstační. Takže já mám skvělý zázemí a skvělou skupinu. Tak vidíte, to je generační rozdíl, oni si nestěžují. To je velmi silný generační rozdíl vůči naší generaci.